Vážená paní odávající, dovolte, abych vám představila zde přítomné snoubence, ženicha, pana Vratislava Bosanyho a nevěstu, slečnu Terezu Spudilovou, kteří požádali o provedení svatebního obřadu a předstupují před vás, aby společným souhlasným projevem vůle podle občanského zákoníku uzavřeli manželství. Přítomní snoubenci uvádějí, že jim nejsou známy překážky, které by jim bránily uzavřít manželství a navzájem znají svůj zdravotní stav. Snoubenci prohlašují, že po uzavření manželství budou užívat společné příjmení Bosany Bosanyová. Vážení a milí snoubenci, vážení přítomní, vítáme vás zde na tomto krásném místě. Přicházíte sem, abyste si podali ruce na společnou cestu životem. Dnes vás provázejí vaši nejbližší, rodina, přátelé. A všichni na vás myslí na vás, na váš společný budoucí život. A všichni vám přejí, aby to byl život krásný, spokojený, klidný, šťastný a bez zklamání. Říká se, že osud každého z nás je dán a že dvě srdce, mají-li být spolu, si vždycky cestu k sobě najdou. Každý z vás musel projít určitou životní etapou, získat zkušenosti a dnes dochází ke spečetění vaší lásky. Hlavně na vás dvou bude záležet, zda si společně dokážete vytvořit klidné místo ve světě, domov pro sebe, pro svou rodinu, pro vaše děti. V této krásné chvíli vzpomeňte také svých rodičů, neboť to byli oni, kdo o vás pečovali a kdo vám snažili se vytvářet ty nejlepší životní podmínky. Proto jim ve svých srdcích ponechte důstojné místo. Dovolte, abych i já vám přála hodně štěstí, spokojenosti, ať vám společný život připadá vždy tak krásný, jakým je váš dnešní svatební den a ať se vám splní vše, co od života očekáváte. Hodně štěstí a hodně lásky. Nyní mi, vážení snoubenci, dovolte, abych vašemu rozhodnutí dala právní formu souhlasným, veřejným a oboustranným projevem vaší vůle. Táži se vás, pane Vratislave Bosany,
Zda jsou vám dobře známa práva a povinnosti plynoucí ze svazku manželského a zda si chcete dobrovolně vzít za zákonitou manželku zde přítomnou slečnu Terezu Spudilovou. Ano. Děkuji. Rovněž vás, slečno Terezo Spudilová, se táži, zda jsou vám dobře známa práva a povinnosti plynoucí ze svazku manželského a zda si chcete dobrovolně vzít za zákonitého manžela zde přítomného pana Vratislava Bosányho. Ano. Děkuji. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za uzavřené. Vážení manželé, nyní vás žádám spolu se svědky, abyste se vás prohlášení podepsali do svatebního protokolu. Prosím svědky. Už to spečetil. Ale správně, abyste nevěděli. Tak Teresko, hodně štěstí. To mě taky vrátí, hodně štěstí. All the best. Thank you. Tak, obdivuju to, co jste všechno dokázali a ať vám to všechno vydrží. Tak to, mám. Ať se ti podaří všechno, vlastně přeješ. Mám mě vidět, mám mě To je štěstí. To je krásný. Ať vám to autíčko jede po té správné cestě a držte ho. Snad jo, díky moc. Ještě si já tam to vyjde, no, díky. Tak si najdete vaši cestě, to mě napomá. A ty říká, že ještě si jde tak já
L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore can love. Is all that I can give to you. Love. Vážení, krásní, milí novomanželé, dovolte mi, abych vám k vašemu dnešnímu sňatku srdečně jménem hotelu Nipo gratulovala a do společného života vám popřála hodně štěstí, lásky, zdraví a porozumění. Zdraví. L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. Tak my vám všem chceme moc poděkovat, že jste tady strávili nebo a strávíte ten dnešní den s náma. Hlavně chceme poděkovat samozřejmě našim rodičům, kteří při nás stáli a pomohli, obzvlášť teda Vráťová maminka s těma pochoutkama, co si tady pochutnáte, a že byli naší morální podporou. A na zdraví novomanželům. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Dobrý, no, no, no.